Ani. Já bych musel na pak Tak, slyšet, jestli to my je už možná pořád. jedeme i na hangoutu. Tady mají super to. Tady. Nejste slyšet. Není zvuk? Už je. Halo, halo. Dobrý. Není slyšet, není slyšet. Není slyšet. Ještě ne. Tak, jo. Možná je slyšet? Jo. Super, takže my zdravíme ještě jednou všechny na hangoutu, už nás je slyšet, my vás vítáme na takové naší zkoušce. Bohužel vám nezahrajeme nic nového, ale zahrajeme pár starých věcí a těm, kteří tady dneska přišli za náma, tak zahrajeme i něco nového. A budeme vás tady nechávat vždycky tak půlku písničky a pak vás budeme tak jako střídat. Tak se na nás... Další, tam budou další, no. Takže já doufám, že jdou všichni vidět, já to zkusím nastavit. Vidím tam jednu chvilku, nevidím. Jo. Vždycky jenom těch 10. No jasně, ale ty to čekají další. Tak ještě to kousek posunem, Kuba, ne, Ondra, takže... Koukám na papky. Hezky. Tak nevíme, kolik toho bude slyšet, že budou takhle hrát. Kubu musí se posunit s těm pincí. To vidět všichni? Jo. Teď tady nejde kus vidět, že? Ano. Nejde, že? Nejde, že slyšeli, tak to vyzkoušíme. Tak jo, takže jak to viděl, tak na 4 písničky live, hodně akustický, a pak tady budeme mít, tak myslím, že můžeme do 10 maximálně, že tady jsou i hosti a my jsme nerušili. Takže co? Přes? Zvem? Co? Z nových až potom, až vypneme hangout, sorry. Tak, co? Zatančím, tak jo. Tak jak šiku, zatančím. Tak jdem. To jsem zvědavý. Shine on me,
Na YouTube, nebo nás budou sledovat na YouTube. Jsem chtěl něco říct, a teď jsem to zapomněl. Mě zdraví. Počkej, to bychom totiž mohli ještě napsat tady, že nás teďka můžou sledovat na YouTube. Ještě. Tak, ten zvuk asi není úplně jako super. Pro vás jo? Tak tady pro ně je to super. Pro vás nevíme, jak to tam bude fungovat. Tak ještě dáme dvě nějaké. OK. Ty starý můžete natáčet, no. A ty mladý nenatáčet. Čili jsou... Ty mladé jsou totiž ještě anglicky. Americky. Nebo tak jako česko-africky. A to ještě není úplně ono. Tak dáme druhou. Já si asi posunu kousek, buď ten mikrofon nebo to konvo. Konvo. A vy jako Lunaj slyšíte? Jo. Vy ten zpěv jste slyšeli? Jo. Tak, abych to slyšel kousek. Dáme inzerát. Jasně. A tam nebude slyšet to, nemáte mikrofony, nebude slyšet... Posadíte se? Tak, tak to hrejte. Ano. To je jasně? Dobré. Přes.
Počkej, to nevím, že jsi vám nespodnocí. Podnocí! To je malé. Podnocí! Thank you.
Já, co vlastně dneska na náměstí v Otočku to nebylo slyšet. Tak já necestuji ještě. Já jdeme tady. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. U sněhy ti zrnek ty slíbí a dají víc síly se prát. Na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schudná jen v kleče, nutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blíže cíle, kolik zbývá, víte, kam zvol, co je hlad, co pod nebem žal. Zda vzává zpátky, a prvoje je trochu, zdávte, co zvěl, že už mi doma otevřel. Ze zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se dělíte dříve, kolik zbývá, díle, jak zbývá, co mi tam zpotřebuje, že se dělíte zpátky. Thank you.
S váma se loučíme v tuhle chvíli. Tak jo, běžte spát. Děkujeme, že jste se připojili. Když tak to uvidíte ještě na našem YouTube kanálu. A zase někdy. Čau. Tak, ahoj, ahoj. Mějte se, čau. Čau, ahoj.